Ahoj děti, dnes se pojďme podívat na stranu 19. V jejímž úvodu je chytrý rámeček s nějakou definicí. Tu si pojďme přečíst. Přímka je nekonečně dlouhá přímá čára. Přímky popisujeme malými písmeny bez háčků a čárek. Přímou čáru to už známe, to jsme rýsovali podle pravítka. A když téhle přímé čáře dáme jméno, pojmenujeme ji malými písmeny bez háčků a bez čárek, tak jsme získali přímku. No a tady máme ještě nějaké možnosti, co s tou přímkou a bodem můžeme dělat, takže na to se půjdeme podívat tady do té animace. Tak čím začneme? začneme rýsovat přímku K. Takže přímka K, což je přímá čára, která dostala jméno malé písmeno bez háčku, bez čáry K. Přímka N a poté vyznačený bod A, který leží na přímce N a bod B, který neleží na přímce N. Takže nejdříve narýsovaná přímka N, na které je bod A, ten je už velkým písmenem a bod B, který neleží na přímce N. Takže to je další možnost. A teďka bod A a poté narýsované přímky KLM, které procházejí bodem A. Takže máme bod A a tím procházejí přímé čáry pojmenované a proto... Jsou to přímky. Takže v našem případě přímka KLM prochází bodem A. Takže ještě jednou. Přímka, přímá čára, která je pojmenovaná malým písmenem bez háčku a bez čárek. Přímá čára pojmenovaná N, takže to je přímka N, ale pozor, pokud na ní rýsujeme bod, tak jenom jednou čárkou. Takhle tvoří křížek. Pokud je bod mimo, neleží přímku N, tak je označen klasicky křížkem. A pojmenován, samozřejmě. No a ne, když nejdříve narýsujeme bod, tak křížkem, a potom přímky procházejí středem toho bodu. No, tak tohle jsme si vysvětlili, ten úvod, a jdeme do prvního cvičení, kde si přečteme zadání. Napiš, které body leží na přímce P já se tady dívám, vidím tady přímku P, ale také přímku L. Nám jde pouze ale o přímku B a hledáme body, které na ní leží. Tak já si takhle obtáhnu a vidím, že jsem prošel tady bodem A. Takže sem zapíši takhle pouze velké A. Tak tím jsme si představili první úlohu, no a další tři zkuste samostatně. Takže prosím, přerušte video a dořešte cvičení jedna. Výborně, děkuji. No a ukážeme si pro porovnání. Takže stále hledáme přímku P a bod, který na ní leží. Takže v tomto případě je to bod M. Zde je přímka P a, nyní jsou tady dva body. Bod B a bod D. A tady nám leží na přímce P bod Y. Tak, pro jistotu ještě řešení. Výborně, mám to stejně. No a co vy? Já si myslím, že ty body vyhledat nebylo zas tak složité.